Na pořadu jsou kauzy a reportáže, které ukazují i odvrácenou stranu reality. Vysíláme reportéry ČT. Dobrý večer. Prodat cizí firmě podnikání se strategickou surovinou, to se v civilizované zemi jen tak nevidí. A přesně to u nás udělali politici v 90. letech, kdy vodní hospodářství přenechali nadnárodním koncernům. Městům a obcím zůstaly náklady, zisky plynou do zahraničí. Vrchní soud v Olomouci bude ve čtvrtek rozhodovat jeden takový případ, který se stal ve Zlíně. Baťovo město kvůli svému vedení už přišlo o zhruba 3,25 miliardy korun. Více David Macháček. V České republice fungují zjednodušeně dva základní vodárenské modely. V tom prvním si vše kolem pitné i odpadní vody spravují sami města a obce. Patří jim potrubí i technické vybavení a od lidí vybírají peníze, za které udržují celý systém v chodu a modernizují ho. V jiných regionech se ale zhruba na přelomu tisíciletí politici na radnicích rozhodli, že obce si ponechají v majetku jen potrubí, které budou pronajímat soukromníkovi. A ten se postará o dodávky vody a nechá si za to od lidí zaplatit. My jako občané platíme cenu za vodu jako vodné stočné. V této ceně je kalkulovaný schválený zisk, činí 10-15-20% podle schválení. A ten rozdíl je v tom, že pokud vodárnu provozuje obecní vodárna, tak tento zisk zůstává v této vodárně. Pokud vodárnu provozuje soukromý subjekt, tak tento zisk, který vlastně od nás tahle vodárna vybere, je odváděn mimo republiku do kapsy soukromých subjektů. To je i případ Zlína. Potrubí patří firmě VAK Zlín, kde je největším akcionářem město. Provoz zajišťuje Moravská vodárenská, 100% vlastněná francouzskou Veolií. Kolik ročně z toho, co lidé odevzdají ve vodném stočném, tak zmizí nenávratně pryč? Tak ročně bavíme se o finančních prostředcích v objemu 80 až 100 milionů, jenom tady na Zlínsku. Toto jsou údaje z oficiálních kalkulací vodného a stočného, které na Zlínsku vybírá francouzský koncern Veolia skrze svou akciovou společnost Moravská vodárenská. Od roku 2004, kdy Veolia na Zlínsko nastoupila, vyrostl její nasčítaný zisk na téměř 3,25 miliardy korun. Ve VAKu Zlín to vychází tak, nebo je to udělané tak, že dostane podklady od Moravské vodárenské, kde je určený zisk a představenstvo tohle schválí většinou bez jakýchkoliv rebelí. V praxi to znamená, že z každého kubíku vody, za který lidé platí ve Zlíně 86 korun, je už dopředu 11 korun vyčleněno jako zisk zahraničního koncernu. Že tyto peníze odtečou do zahraničí, se dá vyčíst ze stručné věty ve výroční zprávě. Společnost předpokládá použití zisku na výplatu dividend. A jediným akcionářem, kterému dividendy náleží, je francouzská Veolia. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.